Posloucháte IKEM podcast. Dnes si budeme povídat o oddělení IKEM, které má dlouholeté zkušenosti a tradici v oboru. Řeč bude o oddělení intervenční kardiologie, které se přestěhovalo do nové budovy. Jak to v nových prostorách vypadá a co se změní pro pacienty? O tom si popovídáme s doktorem Michaelem Želízkem, vedoucím oddělení intervenční kardiologie IKEM. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme na začátek vysvětlit, čím se obecně zabývá intervenční kardiologie. Je to obor, který se zabývá léčením srdečních onemocnění, ale lze říct, že to jsou dva velké okruhy. Jedno je onemocnění věnčitých tepen a ischemická choroba srdeční. A druhou oblastí jsou takzvané strukturální intervence, čili organická onemocnění, nejčastěji chlopeního aparátu. Zkusíte to přiblížit trošku víc lajkům, protože teď tady zaznělo spousta termínů, někteří je nemusí znát. Tak ischemická choroba srdeční, to asi většina lidí tuší, co je infarkt myokardu. To je hlavní náplň v této části naší práce, léčba pacientů s akutním koronárním syndromem, čili jak s infarktem myokardu nebo se stavem, který mu těsně předchází, s takzvanou nestabilní angínou pectoris. A stejně tak léčíme i pacienty, kteří mají námahovou angínu pectoris, čili bolesti na hrudi při velké námaze. A tam to klíčové, co dnešní moderní kardiologie nabízí už mnoho let, jsou zákroky na věnčitých tepnách a implantace lékových stentů. Teď jste tedy popsal ty pacienty, kteří dochází na oddělení. Mohl byste tedy popsat ty jednotlivé výkony, ta jednotlivá vyšetření, která tam probíhají? Tak základním vyšetřením u té ischemické choroby srdeční je zobrazení průchodnosti věnčitých cév. Tomu vyšetření se říká koronarografie. Ono si také prošlo svým velkým vývojem, takže dnes se dělá už ambulantním způsobem vpichem do tepny na zápěstí. Díky tomu, že máme miniaturní katetry, tak se dostaneme k tomu srdíčku celkem bez problému. A díky tomu, že ten vpich je dobře kontrolovatelný, tak je možné ty pacienty velmi snadno potom propustit ten samý den po vyšetření. Pokud tam najdeme nějaké zúžené místo nebo případně uzávěr cévy, tak pak můžeme zvažovat, jestli ten nález je vhodný k tomu intervenčnímu ošetření, což je většina nálezů, anebo v případě, že by ten nález byl příliš pokročilý, tak je možno uvažovat o aortokoronárním bypassu, čili o chirurgické léčbě té ischemické choroby srdeční. Jak si vede IKEM v tomto oboru, protože máme několik historických prvenství, jak si vedeme nyní a jestli můžete přiblížit nějaké ty milníky, které jsme tady zaznamenali? Tak určitě IKEM byl jedním z prvních pracovišť, který zavedl vůbec metodu koronarografie už v 60. letech minulého století. Pak jsme byli první centrum, které provedlo koronární angioplastiku. Tehdy ještě to byl pan profesor Belán, který má toto prvenství v České republice. A bylo to tehdy za neuvěřitelně krátkou dobu, pouze 4 roky poté, co to bylo provedeno poprvé vůbec ve světě. A v té době hlubokého socialismu, nebo jak to říci, tak to skutečně byl poměrně kratičký interval na to, že celý ten program musel být ustanoven. Dalším takovým milníkem bylo zahájení programu léčby akutního infarktu myokardu pomocí právě koronární angioplastiky, a to bylo od roku 92, to jsme byli tehdy skutečně první nejen v České republice, v Československu, ale i ve východní Evropě, a myslím si, že řada západních zemí ten program nerozběhla tak rychle jako Česká republika. Čímž myslím to, že se podařilo do toho programu postupně zavzít všechna kardiologická centra v České republice, které vlastně tímto způsobem léčí akutní infarkt myokardu někdy od roku 2000. Takže to zcela vytlačilo na tehdejší dobu už zastaralou metodu trombolýzy. Jak to tedy vypadá v současnosti a jaký je ten hlavní důvod, proč zrovna vaše oddělení se přestěhovalo do nové budovy? No tak souvisí to se zvětšením kapacit, protože ta ischemická choroba srdeční už dnes je, řekněme, časově tak asi polovina naší práce. Tu druhou polovinu zaujímají právě ty takzvané strukturální intervence. Tam se to pole velmi otevírá
a začínalo se kdysi s balonkovými dilatacemi zúžených chlopní a v současné době se implantují perfektně fungující chlopení systémy, zejména do aortální pozice, což je ale nejčastější vada v dospělé a zejména starší populaci, ale zasahujeme i do léčby mitrální insuficience, kdy tedy nedomyká mitrální chlopeň a jsou první kroky v léčbě chlopně, která se nachází na pravé straně srdce, takzvaná trikuspidální chlopeň. Celá řada zákroků se potom týká ještě velmi specifických typů výkonů, kterých sice není mnoho, co se týče počtu, ale o to více jsou raritní a nebo velmi specifické. I co se týče instrumentária, které používáme a které často je vyvíjeno velmi, velmi citlivě pro daný typ patologie srdeční. Teď jste mi trošku nahrál na další otázku, protože jsem se chtěla zeptat nové prostory, jestli zkrátka tam nalezneme nějaké nové přístroje, které vám pomohou v práci, protože ty přístroje jsou, předpokládám, při vaší práci důležité. Tak my v podstatě jsme takoví pracovníci na dálku, my pracujeme pod rentgenovým zářením a všechno se odehrává na takzvaných angiolinkách, což je katetrizační stůl a kolem toho běhá rentgenka a vlastně to zobrazení je nepřímé pomocí kontrastní látky a pracujeme de facto na dálku, protože ten náš katetr měří 1 metr a my pracujeme na tom jeho konci, na tom vzdálenějším konci. Čili samozřejmě kvalita zobrazení je to klíčové a to ty nové angiografické přístroje, které tady budeme mít 2 zcela nové angiolinky, tak toto umožňují. Důležité je, že kromě efektivity ty přístroje přinášejí ještě redukci radiační zátěže pro personál. A ví se, že kardiologové a intervenční kardiologové jsou osoby, které mají tu radiační zátěž nejvyšší. Takže samozřejmě i v tomto je to významný posun a umožní nám to prostě provádět výkony, které budou komplexnější, delší a těch výkonů bude, předpokládám, také narůstat. Mění se ještě něco jiného, kromě tohoto vlastně, dejme tomu, když řekneme, zvýšeného pohodlí pro lékaře i pro ostatní personál? Zkrátka, jestli tam bude třeba lepší zázemí a podobně? Tak my přesouváme prakticky celé naše oddělení do nových prostor a ty jsou velmi komfortně vybavené. Máme tam velký denní stacionář, takže ty ambulantně prováděné výkony budou ve velkém komfortu pro pacienty. Skutečně to je prakticky taneční sál, který je velký, pohodlný, zcela moderně zařízený, s plným servisem okolo. Takže to si myslím, že pro ty pacienty, byť nikdo nechce trávit v nemocnici delší dobu, tak tady i za cenu toho, že tam třeba pobydou 4 hodiny, tak to pro ně bude s velkým komfortem. Totéž by mělo platit pro personál, protože víme, že je chronický nedostatek zejména středního personálu a sestřiček, takže doufáme, že i pro ně ta práce tam bude určitým způsobem ulehčena a že to prostředí, které skutečně je velice pěkné, takže bude působit pozitivně jak na pacienty, tak na náš personál. Z jakých specialistů se tedy vlastně skládá ten váš tým na oddělení, jestli můžete přiblížit? Tak tím základem jsou intervenční kardiologové, to jsou lékaři, kteří mají speciální trénink právě v té oblasti intervenčních výkonů na srdci. Není to jednoduchá záležitost, oni musí projít po kardiologické atestaci nejméně 1 a následně pak 2letým školením pro diagnostické nebo intervenční metody, ale to je jenom vlastně začátek těch zkušeností, ten lékař se učí neustále dál. Pro sestřičky to znamená, že je to velmi specializované pracoviště, čili jaksi tam je potřeba to vnímat tak, že jednak musí znát principy těch výkonů, musí znát principy nějaké urgentní péče a zásady případné resuscitace a léčby komplikací a současně musí umět ovládat ty přístroje a to jejich ovládání taky není úplně jednoduché, a musí se to samozřejmě naučit, čili ten tým je takto poskládán, měl by to být tým, který je kompaktní, kde vlastně nerozhoduje, kdo dělá konkrétně jednu věc, ale jak ten tým pracuje jako celek.
Bude probíhat i nějaká spolupráce s ostatními odděleními tady v IKEM? Tak určitě spolupracujeme s kardiochirurgií velice úzce a chodíme na jejich pracoviště, na hybridní sál, a oni chodí k nám na katetrizační sál a v řadě případů ta indikace se odvíjí přímo nad tím pacientem na sále, zejména když se jedná o nějaký akutní výkon, což je ohromná výhoda, protože v podstatě je to servis na zavolání. Takže toho si velmi vážíme, protože to urychluje ten systém péče o ty pacienty a pokud někdo potřebuje urgentní kardiochirurgický výkon, tak v tom případě je možnost přímo ze stolu na stůl toho pacienta akutně ošetřit. Takže to je velká výhoda. Spolupracujeme s radiologickým oddělením a to jak ve fázi nám pomáhají v zobrazovacích metodách, takže co se týče nějakých analýz CT obrazů a podobně, tak tam potřebujeme jejich pomoc a využíváme je. A využíváme také jejich zkušenosti s výkony a s angioplastikami na tepnách dolních končetin, a to zejména v situaci, kdy potřebujeme zjednat přístup k srdci a procházíme nějakým stenotickým přečištěm, tak tam nejsou to časté výkony, ale zase je to rozšíření té možnosti provést komplexní výkon u pacienta, kdybychom to buď museli rozložit na dva výkony, nebo by to udělat nešlo. Co plánujete do budoucna? Protože teď jsme probrali trošku historii, trošku současnost. Jak se tyto metody vyvíjí, když zvážíte ten váš pohled na věc, co může přinést ta budoucnost, ještě teďka vlastně v modernějších nových prostorách? Tak to, co víme už teď, že co se týče ischemické choroby srdeční, tam jsme v jakési fázi plato. Tam těch výkonů moc už přibývat nebude ani nám, ani kardiochirurgům. Tam víme, že posledních 10-15 let v České republice jsou ty počty výkonů víceméně konstantní. Či tam se spíše budeme zaměřovat na komplexitu toho postižení a nějaké přídavné zobrazovací metody, které nám umožní, jak se ještě zlepšit výsledky těch intervenčních výkonů. Ale tato oblast je, bych řekl, velmi dobře už ošetřená, tam velký technologický pokrok asi se neobjeví. Naopak v těch strukturálních intervencích tam nepochybně bude pokračovat trend dalších výkonů u těch starších a postupně i u mladších pacientů se stenózou aortální chlopně, to je taková nejčastější diagnóza. Bude přibývat nějakých výkonů na mitrální chlopni, různých kolíčkových systémů a podobně, kdy tu nedomykavou chlopeň jsme schopni zachytit oba cípy a přitáhnout k sobě, když to řeknu velmi zjednodušeně, a tím zmenšit tu regurgitační vadu. Očekáváme, že se v této indikaci objeví nějaké další chlopení systémy katetrizačně implantovatelné, což jistě budou výkony, které se budou dělat společně s kardiochirurgií, a už jsme takové výkony v minulých letech prováděli, kdy to vyžaduje obojí odbornost. Bude přibývat výkonů typu u závěru různých srdečních defektů a u pacientů s fibrilací síní pak u závěru ouška levé síně, což vede potom k redukci nějakých embolizačních cévních mozkových příhod a ukazuje se, že to bude oblast, která určitě se bude rozvíjet. A pak je ještě celá řada velmi specifických jednotlivých výkonů, které často trvají delší dobu, už nejsou tak jednoduché, jsou technicky náročné, jak jsem říkal, je potřeba speciální instrumentárium na ně a tady máme to štěstí, že vlastně to, co je vůbec ve světě k dispozici, tak v IKEMu máme. A to je skvělá zpráva na závěr. Já vám moc krát děkuji za rozhovor a za to, že jste přišel. Děkuji, naslyšenou. Naslyšenou, děkuji také. IKEM Podcast.